Willkommen auf unserer Geheimbasis. Dnes se podíváme na využití myši pod operačním systémem CPM. Počítač FK1 v sestavě, jakého vidíte zde, sestává z velké bedny s dvěma disketovými jednotkami konzul 7113 a na zadní straně téhle velké skříně je namontovaný samotný počítač. Když se na něj podíváte pozorně, zjistíte, že je to vlastně jenom jedna deska v malé krabičce, která je namontovaná na zadní stranu skříně s disketovými jednotkami. Pokud by se místo 8-palcových disketových jednotek použili, což víme, že lze v dnešní době nahradit je 5-čtvrtkovými disketovými mechanikami, velikost celé sestavy by se dramaticky, podtrhuji dramaticky, zmenšila. Podívejme se podrobněji na FK1. Když odklopíme kryt, uvidíme základní desku počítače, kde jsou EEPROMky, procesor a paměti RAM celkem 64 kg, k tomu 16 kg videoram, 10W tlačítko, dvě 8.5 a časovač, které nahrazují diskový řadič, paralelní rozhraní pro připojení tiskárny, sériové rozhraní s proudovou smyčkou pro připojení terminálu. Zde připojení klávesnice konzul pracující po paralelní lince, tedy vlastně ASCII klávesnice, tak jak se tomu říkalo kdysi u Apple. Konektor Firebird pro připojení myši od Tesly a videovýstup na obrazovku. Na celé konstrukci počítače vidíme, že jeho státní státek klíčeny se skládal z čeho se dalo, že například zdroj pro počítač pochází od počítače PMD. Další zdroj pro disketové mechaniky je uvnitř skříně pro disketové mechaniky. Používal se monitor od PMD a klávesnice ze zbrojovky. Mechanicky celý počítač působí, ačkoliv byl určen pro profesionální použití, trochu amatérštěji než například školní počítač konzul 2717 zbrojováček pro odzbrojovky Brno. Namutujeme teď systém. DOS pro FK1 je v podstatě upravené CPM 2.2, tedy Micros. Protože osmipalcové mechaniky mají nepříjemnou vlastnost, že si ulamují zobáčky, které drží dvířka v zavřené poloze, pomůžeme si kovovým přípravkem. FK1 nyní bootuje. Už teď vidíme některé výhody profesionální konstrukce počítače, poměrně rychlé scrollování hardwareové, velký počet znaků na řádek. Pokud spustíme například známou databázi dBase, chvíli trvá, než se natáhne z disku, chci udělat porovnání se 40 znakovým výstupem ze CPM na Sordu M5, opět natažená databáze dBase. Vidíme, že rozdíl mezi Sordem a FK1 je opravdu poměrně velký. Teď se podíváme ještě na grafické možnosti systému. Pro demonstraci grafických možností jsme změnili barvu luminoforu monitoru.
diskety s hrami nahrajeme tu námi zvolenou Night Lore Ultimate Play the Game konvertovanou ze ZX Spectra na CPM pro FK1. Forma grafiky je stejná jako na ZX Spectru, ovšem vzhledem k tomu, že FK1 má mnohem větší rozlišení než ZX Spectrum, vidíme, že jednotlivé body jsou dvakrát zvětšeny na bod velikosti 2x2 body. Hra na velké obrazovce FK1 běží celkem svižně. A teď, když víme, že FK1 umí grafiku zobrazovat bez problému, ukážeme si i samotné použití myši. Myší budeme ovládat program čárání. Který teď máme na obrazovce. Kurzorem můžeme pohybovat odpovídajícím pohybem myši nahoru, dolů, vlevo, vpravo. Pravým tlačítkem můžeme volnou rukou kreslit čáru. Prostředním tlačítkem vyvoláváme menu, kde si můžeme volit z akcí. A volit si různé druhy kreslení. A kreslení přes. Program umí nakreslené obrázky i ukládat a načítat, jenom ještě potřeba zjistit, jak se to vlastně dělá. A teď jsme se vrátili zpátky do CPM.